Jo. Já. Tak jsem to teďka vyplal za zbytečně. Tak se jdeme. To je jedno. Já jsem na to sestříhal, borci. Pojď šepi, ukaž se nám. A udělej takhle, udělej takhle. Já se s tím. To je legenda. Trenéři nás vidí, bude. Hej, kámo, to? Já se jdu převlíct, mě je strašně vedro špekatí. Dobře, se, já to tak nebudu to tačit sám. Jdu sem šatně, bo. Lidi do půjde. Já jsem tady a já jsem tady zátek. Za minutu. Zapojte k sobě tělo, jo? Už tam jenom jdeme nohama. Pojď!
Poskromnejte, sleduj! Hele, hrajou, hrajou! A můžeš si tady točit. To je hlavní. Do gólu. Dej ho. To měl kouřit, kámo. Dobře. Super, super bylo. Neký, pojď na svým sledu. Dobře bylo. Ten byl velmi bojovný, vole, teď ten míč. Pojď, tělo, dej to tam! Vytlačo! My to rohneme, pánové. Pojď mi, řekni nám něco. Já se napil. Kdyby se mě znátil, potom znátil. Kde? Znátil se. Polijem od těch mrdů. Ty vole, paň. Super, se ty kličky stopili. No ale smadu, ty bude vlastně jeden díl na tu zastávku. Točko! Točím to, ty vole, nežví furt. Hlavě to, ale kůže chlapi. Máš místo! Simon, vole, zachoval klid, ty vole. Chlapci tady zachovali, vole. Hovno, vole. Kali, vole, to je pičo, to je man of the match, vole. Borci si to vždycky dostanou do nohy a pak to otočí zpátky, vole. Aleš Marda tam je, aby zachránil situaci, vole, nebo se nic. Čeká si, ty vole, víš, jak... Až budu mít ten rozbor, tak rovnou k tomu mít i komentář, víš, který nebude držet hubu, jo? Co jí zamůžeme? A ono se to vždycky stejně pouští. Bez toho, bez zvuku. No. Už nebyl chvíli, jak co? Tak robí. Co dej to, vole. Jo! Jo! To je dobrá přelbička. Změň to, nějak to změň, musíme udělat.
Ty vole, legenda z Hazího řešil do piči. Kam to vyspadnete do toho? Legenda kuřené. Oj, Borky, kontakt! Ej, ale aborci, to nejde furt na jejich půlce, ať jenom se budu zvláčet tak zmrt. Ano, ano, nečí! Ty proč, kámo, co to je za počasí, vole? Stojíme! Ej, ale tak do prdele. Návrat! Ale si budu na chybonce. Ale tebe to matika, ne, ty patříš na ty slova nějak, vole, to jde vidět. No, to je prostě, já vím, já mám to logické myšlení. Ježiš. Ty vole, Kali tam proletěl, jak bys stal, vole. Dostupuj to! Jak to šup? Ne, dobré, v pohledu. Zleva, zleva! A říkám, mohu ti vole to někdo zjistit, že se nás vole. Kali vole, čum na něj, kluk bojovnej. Já je zavolám srdě člověk, to vole, že to člověk. Jo. Kurvi! Číto posouvej! Je, proč ten šepčel za bandě jsem hrajou? Tak mi to dávaj, no. A já vím, myslím, že oni jakože dnes si dají první 20 minut a pak jdou na celých 20 minut. Tak oni musí zvyknout, že ono tak to budou hrát ty vole v tě naší soutěži. No tak to stejně mrzka, že jsem to. Se odkučím za těch 20 minut. Já měl radši, když jsi hrál toho hokejový, kámo. No já tak, no a zase tě to připraví na muže potom. Jako jo, no, ale je to, víš jak. A taky hlavně to, že včas ještě oni hráli první poločas. Ale je to takový, že když hraješ toho hokejový, tak je to prostě lepší, protože vole, víš, jak jedna část se ti nepodaří, se ti to třeba nepodaří, pak na chodíš, že se podejš úplně to znovu, vole. To je přímáček tak čím. Můžeme natočit koci po ten zákrok. Příště si ten přímák vezmu, já mám si tam v tom soubu. Nebo já. Mám si tam v soubu, ty vole, cítím se na to. Já to se bavím. To je safe, myslel jsem si, že bude nějaký zajímavý. Pojď, sleduj! Zůstaň na ní! Posouvej ten prostředek! Ano, to je to pěkný. Marna.
Ano. Za co on hrál? Zbravku. To je fakt? Jo, ale když mu byl třeba 6 nebo 8. A odkud ho, kde ho Kořil vzal? Pak ještě myslím, že ze Sparty byl. Kuři, hej! Odstav si vyrkujeme! Zbravka Sparta a teď to Kořil. Pojďme do hrátu! Pravá! To kombinace! Pojď doprava, pojď doprava! Pojď, přidáci, obrat, obrat, to je blíž! Tak ten byl legendární. Jak se jmenuje? Simon. Simon Taška. Blaško. A já říkám Taška. Ne, tak právě, jo. Tak se 18, nebo přes 6 let, že... Píče, tak ten tam moc dálka měl. Pak šel ze Sradky vole Lískovec, z Lískovce do Rosic a z Rosic do Kořene. Tak ten si to rozprošel. Jasný. Ty vole, no to jsou prostě ty kličky skopek. No a v prdeli, vole. Mně to nedá. Pro mě koci. Pane, to nebudu, já to pocem cichu. Ej, Kali má dneska, ty vole, ten Božka, to je rychlost. To je těch 46 km. Kam ho je fakt dal rychlej debil, vole. Kali, hej, po zemi stupe, ho dopřál. Dobře, pojďte do synou tam. Kam volma je, co? Peťo. To je mega prda, se budou pouštět. To je tam všech těsa. No, vole. Ta pozdě. Ale to jde se to. Skoč tam. Myslím, počkal jsi na chodu hrubá, vole. Neči, hej, proč ho nemáš? Teď jsem mi Jorně nezabral, vole. Ale tak do prdě, ho. Kdyby po střídání. Jovětí. Já se teď takhle budu tak seš, jo? Jakube, pojď. Hezky si dáš ty šut. Pro sebe!
Tak jo. Já to v pátém minutě půjdeš na tačet ty. To teda nevím. 47. 66. My budeme mít taky hody, ale to nebudu koncovat. No, ono to zaprde tam. Teďka jsme byli, vole, a píču v pátek. Uvám, co? Víte, odkud? Ty vole. Sám Boži! Jo, jo. To je dobrý. Tak to zmlátíme. Dobře, Dino, dobře, ale šepi, dobře. A dneska jsme pak. A to zakončení. Eva, Neva, šmadí, hej, půjdu. Už se za naše stavili. Co, 10 má, ale šepi. Já jsem točil tak 15 minut. Já jsem točil celý ten bod. Vladí se teplý počas. 37. Počkej, teďka ještě to šlo na to. Ještě to oči. Pokračuj! Až bude to zakončený. A děláme bol. Je to prdě. A, víš. Jste na prcku, vole, tady zatoč. Příště už netočím, vole. Je, proč vlastně se nevíš, ale můj nejbídu. Jsme mohli mít žlutý ty dresy. Já nechal, prosím ty dresy, tak do prdele malý, vole, to mám jako skoro nejtopý, vole.
67. Tyhle. Do kolika hrajou? Dívej, zaťáček kdy točit. Jo. Žijeme. Vole, a nečím nečím jim, bude. Pojď točit, pátě. Jo. Jo, natočil jsem to. Když je koho je ta pojďte? Ne, ale proč máš? Proč je teplej? Paťo, Paťo, otáčíš, jo? Přidávám ti žezlo. Posouvej se! Hej, nebudu dělat, zabereme! Ty se tam nevlezl na to nebejte. To je možný, to je tak malý.
Ne. Nech ho tam, ten on skočí. Máme čas. Je to zhrání. 70 tak faul, vole. 3-2. Ne, to prostě nemáme. Ne. Tome, Tome, to čiš ty, Tome. Jsi zase to tvrdca. Marii. Jsi zase zlopry, sežer. Já jsi musí dát kroketu, nevíš tam. Já to nevidím. Jo, jsem měl tam rady. Stopér, vole. Ten, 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 ten Aleksandr. Ten, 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 Pekáš, přebíráš. Jíděle. My jsme to točili za celou. No a co? Tak tam jíte. Nebo já. Musím nějak zdržovat. Pokud jsem Kaspara, tak to hodíme do dřiště. Nehodíme to nikam. Ne, do dřiště. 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 To je ono. Bourej to tam. Bourej to tam, ty vole. Kolik je rokov? Hej Michale, ty teď, ty jsi ještě nebyl. Jsme natáčel už dlouho. Natáčel to? Míša? Zpět má lepší štolky. Zapaj, zapaj! No, co ty se zpět? Hej, skoč máš ze zadu, zcvakni, vole, a půjka, vole. Čiho, já jsem si tam hodně už slajdnul, vole. Jsem viděl. Jsem tady ten nákup zapomněl posunout. Jsem ten nákup zapomněl posunout. Je to náročný, vole, co? Já se na to nemůžu. Je to hodně náročný. Dobré, jak... A já myslel, že jsi trenér, tak musíš jen na ně řvat. Je to trafí spolky do šibenice. Jo, to zvláště nám to se ráno ano, ano, pokračuj! Vymane si, pomalé reflexy. Myslíš, že to bylo teďka prostě. Teď se to otočí a pomalé reflexy. Šmarda. Pojď, jdi dáme! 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 Pojď, nechal natáčet zem, vole, kdybys mohl. Miky, pojď to natočit, vole. Já na to nevidím, ty máš brýle. Matý vrda. Proč jako jste teď každý detektor? Tomu já taky nechci uvadit. Kluci, já vám řeknu, jestli bude gol, jo, nebo náš? Jsem teď, teď se to otočí a koci trefí přes... Ne, nedívejte se, nedívejte se. Čum, a teďka to koci... Ty vole, koci. Hovno, čum, on teďka přesle celý hřiště, borci. Je to gol. Ty vole, počkej. Ty vole, Tomas, nevím, vyští se zakeř, vole. Normálně, vole, přeci... Tak zkuš si jemka, tady na to nevím. A opívej to na sebe! Ale nebudou na mě hráči mluvit, ne? To si srovnej to zase vy, ale když tady hráč mi odsekává. Ale
Sleboš, Šimo, běž tam, strašná. To napínavý, chlapi. To napínavý jak malý tanky, bo. Dobře, Dedvik. Hovno, Dedvik, hovno. Ještě jeden. Bange. Lízni to ven, vole. To je ono, Dedvik. Je teda půlce. Pičo, točím hovno. Já budu točit když jenom bránu, ale protože oni tomu. Dobrý, tak to už podržíte dvě minuty. No, ale prohlas jsem. Zabereme! Dedvik, vole. To je těličko, hovno ho drží. Výborně. A lízni to do hajzdu, vole. Zakopni. Čum. Bum, a ten to teďka kouří zadní. Pusto. Tvá, netočím kamu golmana, jsou pičko. Boží, pojď. Přeruš to. Přeruš. Ano. Amaro, vystřel to. Minuta. Chlapi, lízí to do hajzlu. Uklouzí. Výborně. To ještě, on bude ještě nastavovat minutu podle mě. Marna tam zakrátil, že? Výborně, Dedvik. Kouvněte to do prdele. Ano, Maro. Vše konec. Dobře. Dedvik, hovno. Vše konec. Kamu! Výborně šepká. Ano! Natočme. Pošli. Jak liga mistrů. Tenhle čum. Chlap nějakou oslavičku. Tady měl oslavičku nějakou. Do kamerky. Tady už to mám vypnout? Je. Ty vole, mikrofon jsem těch.